lidi, rychle si tady jdeme ohodnotit jídla, co padne mně, to sním já, co padne holkám, to sní holky, takže hlavní chod. Fuj, cizrna! Čau lidi, dneska si ohodnotíme jídla, co padne mně, dám si já, co padne holkám, daj si holky, takže hlavní chod bude. Fuj, cizrna! Lidi, dneska si tady ohodnotíme jídla, co padne mně, dám si já, co padne holkám, dají si holky, takže hlavní chod budu mít pizzošku, k tomu si dám cibulové kroužky, dezert budu mít zmrzku, drink frappe, salát. Co to je? Lidi, teďka budu mít, ohodnotíme si ty žrádílka, jo? Takže hlavní chod, paldy, tak to si nasadím. Teď si ohodnotíme žrádlo, takže, teda neohodnotíme, co budeme mít. Zas! Takže teď si ohodnotíme to žrádlo, teda, co budu mít já, hlavní chod, pizzoška k tomu. A teď jdu si to říct, a co to, tak to si fakt dneska dáme, takže hlavní chod, nechci páčit, takže znovu a naposledy. Co mi padne, to si opravdu dám, hlavní chod, pizzoška. Běžte do prdele. Teďka fakt, co si dám já, co mě padne, to si dám já, co padne holkám, to si dají holky, fuj, nechci bla. Co padne mně, to si dám já, co padne holkám, to si dají ho. Do análního kolíku, já nechci cizrnu! Co padne mně, to si dám já, co padne holkám, to si dají holky, takže první hlavní chod, pizzoška, druhé cibulové kroužky, dezert, zmrzlina. Zase mi padlo to, co jsem nezmáčkla já, do prčic! Takže znovu. Hlavní chod, co si dneska dám, tak bude... Fuj! Hlavní chod, co si dneska dám, tak bude, vůbec to neskouším po několikátý pokus, fakt to zkouším na poprvé a dám si pizzu, k tomu nějaké tyčiny, sušeny, frappé, nějaký hnusný salát a ketchup. Ne, s tím nejsem spokojená. Takže ještě jsem to ani jednou neskoušela a jdeme si ohodnotit jídla, které si dneska... Hodnotit jídla, které si dám. Dneska zkouším tenhle efekt poprvé, takže hlavní chod budu mít burger, k tomu fuj! Jdeme si hodnotit jídla, které jsem ještě... Hodnotit jídla, takže to si dneska dám. Hlavní chod, pizza. Hlavní chod...